vždycky, jak přijdu na SSO, tak se kouknu buď do inventáře, se zařadím si jak prostě jídlo, abych to měla hezky seřazené a půjdu nakrmit koně a vyčistit je prostě. No, vy to víte. No, tady jsem to potřeba trošku zrychlit. No, takže já někdy odzadu jedu normálně, že si je seřadím a teď jedu krmit. Ale já si myslím, že nevím, u jakého koně už jsem skončila a tam jsem mu dala jídlo. No a tady teď já je potom vyčistím, musela jsem to zrychlit, protože bylo to strašně zpomalé. Zamlouvám Marýmu. No a teď si jdu vybrat, kterého koně budu trénovat. Ty nejmenší levely si nechávám. Tak třeba Fight Love, tam už je 11 a můj Shir už je 15, ale u tu Fight Love už taky chci mít do 15, ať mám klid. Obleču se, před na každého koně mám set a musím mít jako kdyby k tomu je oblečení. A jedu jako normálně ven. Teď si z těch peněz, co jsem si koupila za to žrádlo, tak teď si našetřím zase zpátky, takže jsem to musela taky zrychlit. Vezmu lopatu jako klasika a já blbec jsem zapomněla, když jsem tohle úryvky natáčela, si vzít kartáčování. Chápete? Tak jsem potom letěla rychle pro kartač, abych si to měla rychle z krku a nemusela dělat jednodílný dílky. A prostě to nějak tak dělo. Někdy se mi to strašně plete, když tam mám ty balíky, někdy mi to ani netrefí a strašně to někdy dlouho trvá, než já to chytím, protože mám někdy míč a někdy tu dotykovku. No a tady si teď jedu vyzvednout to. A ještě předem se omlouvám, já zase zapomněla vyzvednout to kartáčování. Vystřihla jsem to a jela jsem na závody. Jako na trénink. Tak a tady máte menší úryvky toho, jak jsem jela. A možná, že vám do toho přidám hudbu, aby to nebylo tak nudné. Tady jsem jako blbec zapomněla vypnout natáčení. Tady jako to bude v Morlandu poslední trénink. Vím, z koně jsem moc nepokročila, protože tady je strašně málo XPček na ty koně a se Shirem to šlo úplně pomalu dávat ta 15. Teď jedu do Forpinty. Tam to je stejné jak v Morlandu, vyčistím stáje, ať mám trochu více peněz zase a pojedu potom si udělat trénink. A potom vám ukážu, co dělám ve volném času, když už mám všechno hotové. Tady máte kousek toho. No a jedu zase do Morlandu, do své domovské stáje a tam si jdu vzít Shira. Ano, je to tak trošku divné, že si beru jenom Shira, ale je to můj oblíbenec Karlatka. No a s tou jedu do Forpinta. Někdy hodně často jezdím na pláž, mám to tam strašně ráda. Tam dělám samé blbosti, třeba jako tady, to vystřelování koně. Předem se mluvám, že jsem vám tam nedala blížší záběr na to, jak mi kůň trošku vyletěl do strany. Někdy mi úplně vyletává i úplně nahoru, do obla. Tady jsem musela střihnout.
A tady je kratší střih toho, jak mi tady potom vyletěl do boku. Tady mám vystřižený záběr, jak jsem skočila do vody, ale plavu někdy s ním. Tady sedím, opaluju se, jako si dělám takovou srandičku. A tady chodím prostě na vodě někde s ním, kdekoliv. Tady jsme s kámoškou vytvořili takové bublinky, že dělají, to nás strašně baví, jak mají ponořenou tu hlavu. Tady jsem přímo chtěla jít do City Plaza, ale potom jsem se vykašlala, protože tam dlouho nechci čekat. A abyste neřekli, že jsem jen na pláži, tak jsem tady si zajela i na louku. A když už mě moc to nebaví, když už se strašně nudím a už mě ani nebaví na pláži jezdit, tak jdu do své domovské stáje a tam odložím už Scarlett, ať si spočne. A jak bych řekla, já už tohle video bych ukončila, protože já už nevím, co by mě napadlo, tohle je můj celodenní, co dělám vždycky na SSO. A je to podle doopravdy, co já dělám na SSO. Takže já se s vámi loučím, budu ráda, když dáte like a zatím